Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse, horse. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Krásné dobré ráno, je kolem 10. a je 24. Jsem se probudil a přišlo mi to jako úplně normální den, vůbec jsem to nevnímal. Mě se teda podíval na mobil. Zjistil jsem, že 24. nějak jsem to prostě zapomněl, ale nevnímám to, není sníh, ani není zima, není nic. Takže tak. A možná na mém hlasu slyšeli, že jsem trošku nemocnej. Možná jsem to napadl dneska trošku podcenil a když jsem byl prostě spocený, tak z toho posledního zápasu jsem chodil do chodby, kde byla zima. Tak jsem možná trošku podcenil, takže jsem na Vánoce malinko nemocnej, ale videa se nabudou, nebo z toho prostě nebudou, ale pardon, zase jsem byl takhle omlouvám, zase jsem tak neměl prostě k tomu točit herní videa, ani vydávat herní videa, prostě mám sestříhaný dva díly Hello Neighbor a jeden vyrendrovaný, ten druhý potřebuji dorendrovat, ale stejně prostě se to nechtěl nějak vydávat. Ale já se teď půjdu, prostě půjdu stát a půjdu asi na počítač. Půjdu vydat, možná to Hello Neighbor uvidíme, nebo to spíš vydám přes oběd a tak. A tohle je zároveň asi poslední vlog, poslední daily vlog, teď rozhodně nebudu točit, protože mi to akorát prostě přítěží. Poslední měsíc mi to bylo přítěží a prostě vy jste si stěžovali, že když už prostě ten daily vlog je taky strašně kratěučkej a protože já jsem na to buď neměl čas, nebo jsem to zapomněl, nebo jsem vám neměl prostě co vlogovat, že by se jenom povídala jako teď. Takže já teď půjdu dolů, půjdu na počítač a půjdu se vám o tom co nejdřív. Takže si z toho hodíme timelapsík a uvidíme se po timelapsíku. Teď se snažím najít nějakou hru a už bych to chtěl zase natočit, prostě nějakou vánoční hru bych chtěl natočit, ale když nic nenajdu, jako chtěl bych natočit aspoň Hello Neighbor, chtěl bych dneska vydat oba dva díly, co mám natočený a chtěl bych ještě natočit taky jeden až dva díly, ale potřebuji se podívat na nějaký videa a zatím bych si stáhnul nějakou vánoční hru a zkusil bych se nahrát nějakou plnou blbost, třeba jenom na web games. A tak, a já se vám ozvu potom, až něco najdu. No, nakonec jsem vybral něco absolutně nevánočního. Žádnou vánoční hru jsem nenašel. Hledal jsem to asi tady 20 minut nebo půl hodinky. Skoro za dvě minuty to bude půl hodina. A nakonec jsem si vybral South Park. A takhle. Vánoční atmosféra, jakože snažím se tady navodit vánoční atmosféru, no moc to nejde. Kde jsem dneska ráno se co je dneska neděle, 24. Takže teď budu natočit South Park, zase vám to sem někam napíšu, budu se to muset naučit. South Park, nevím, já to prostě nepřečtu, já se vám fakt omlouvám. Takže já to teď budu natočit a potom se vám musím napsat. Já na South Park jsem se vykašlal, možná ani nechci točit vůbec, teď jsem se na něj vykašlal, možná dneska nic točit nebudu, protože rodiče potřebují ještě pomoc, takže dneska asi žádný herní videjko nebude, ale zítra bych chtěl, zítra bych chtěl už něco natočit, nějaký herní videjko,
slyšel 20, tak kapr a řízky se připojili. Řízky minimálně kapr, nevím, jestli už je tady. Protože si myslím, že tady jsem už rodiče přinesli. Ale řízky se, jako 100% si připravil řízky. A já teď budu pomoct rodičům, co bylo třeba, to co vám pozor. Je 17:30 a my jdeme za půl hodiny večeřet. Já vám teď ukážu, jak to vypadá tady. Tohle si nevšimněte. Jak prostě to vypadá, když už je tma venku a jak vypadá stromeček. A potom se vám ozvu, když tak, dárku. A dneska budu točit unboxing na všechno, co jsem dostal, takže se to těšte. Zejtě, možná i dneska, uvidíme. Uvidíme, jak to vyjde, jak budu unavený nebo ne. Merry Christmas, you filthy animal. And a Happy New Year. Jestli jsem to říkal, ale jestli ne, tak vám to řeknu teď. Pokud jsem vám to říkal, tak se budu opakovat, ale nevadí to, protože vám všem přeju hezký Vánoce. Doufám, že jste si tenhle ten den užili, protože já to budu vydávat večer, až vlastně všechno tohle skončí a tak. A doufám, že jste dostali všechno, co se chtěli. Doufám, že jste tenhle ten den užili, byli jste s lidmi, který máte rádi, který jste prostě chtěli vidět. A tak. A teď ještě teda musím pomáhat, takže se uvidíme potom. One with me? Yeah! Wonderful! Now if you don't mind, I'd like us to sing Santa's favorite Christmas song. Můžem pomalu jistě ví, jak jsem se boháknul. Boháknul. Tím. Já jsem schodil Lego. My můžeme mít, takže by už asi 100% jedli, protože já to budu vydávat někdy kolem 10. Ale tak vám přeju dobrou chuť, doufám, že vám večeře chutnala, doufám, že se zprostě dát to, co vám chutná. A my můžeme mít a co vám zase potom. A uvidíme se potom a v tom videu nebude zvuk mikrofonu, protože tam chci za rodinu. Takže aby to bylo co nejrychlejší, takže já a usám. Takže jo, já teď půjdu za rodinu. Dali jsme si dvě hry Fortniteu a jednu hru CSka, prostě jsme si dali jeden kompe. Oba dva Fortnitey jsme vyhráli a kompe jsme vyhráli taky a já byl první. Takže super, jsem strašně spokojený. Není nic, já teď budu se střílat tohle videjko, ještě unboxing. A tak no, a teď klasicky asi budem každý, asi po prázdninách, teď bude vycházet, nevím jestli teď ještě o prázdninách něco vyjde, ale po prázdninách zase každý druhý den nový herní video, těšte se na to, doufám, že mi to, neumím mluvit, doufám, že mi to vyjde. Jestli tenhle ten poslední daily vlog z těch Vánoc, protože pro mě to hroznou přítěž, jak už jsem jednou říkal. Takže pokud se vám ten poslední díl líbil, určitě můžete dát like, můžete nám zatím něco dovolit komentářů, můžete tohle videjko sdílet, já jsem Master, musím se všichni.